Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 193. dílu mojí nekonečné série a tohle díle, kteří si poznají z názvu, tak budeme po druhé za tady tu sérii prozkoumávat podvodní chrám. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 24. května, teďka je 9 hodin večer nebo na večer, tak stopky běží, já se ještě nasadím brnění, tak jo, brnění máme a můžete se na to připravit. Tak jo, čili po téměř zase dvou letech budeme prozkoumávat podvodní chrám, posledně jsme tam byli v červnu 2016. Říkáme, no, konec května 2018, takže dobře říct pak, po téměř dvou letech, je to roka 11 měsíců, krásně tři jedničky. Jsem si pát, že od minulého dílu byl stream a byli jsme těžit. Záznamy samozřejmě na YouTube, jako vždycky. Kolik tady toho ještě z toho je? A dobře, to bude za chvilku přepálený. Tak jo. Či já se asi budu připravit. Co tady to už to funguje? Ne, už to nefungovalo ani na streamu a teď to asi nefunguje. A nic s tím je. Už jsem se musel podívat za kamerou. Tak jo, já se budu připravit. A chtěl bych tam mít přes Nether, což znamená, že si vezmu obsidian plus zapalovač. Mám tady zapsané souřadnice, ten portál je to, můžu ho tady ukázat klidně, aj na minimapě. Co to je za čáru? Co to zase je? Je to tenhle ten chrám, tady, tady vidíte, co bylo vlevo nahoře ty souřadnice, kam by jsem chtěl jít. A v nedru to jsou souřadnice X minus 227 a Z minus 9. Že to mělo být. Já si tady vezmu ještě nějaký jídlo, to určitě budu potřebovat. Vezmu si klidně jako ten půstak tady. Vezmu si obsidiany, vezmu si jeden zapalovač a vezmu si... Vezmu si ještě nahoře truhlu, abych tam pro jistotu umřel, tak si udělám... Tak si dám čestu jenom k portálu, abych nepřišel o ten obsidian. Když mě to zase tak netížilo, ale... Je zbytečný o to přijít, takže si vezmu ještě jenom truhlu a do ní si potom dáme ten obsidian. Truhlu, truhlu, jednu truhlu, tak. A jenom stačit. A tady se ještě nahoře vezmu nějaký šutry, kdyby jsem v tom nedru zase musel stavět nějaký mosty. Takhle třeba tak šutru, nemělo by to být tak daleko, rozumím, to nebude tak daleko, jak to bylo v minulém díle. Když jsme šli si dáme na tu základnu Megatize. Jinak, stavba cesty v nedru pokračuje. Včera jsem to vykopal, takže už to je vykopaný. Teďka tam jenom budu pokládat tu samotnou cestu, ty bloky. Teďka někdy, takže... by to za chvilku mělo být. Mám za to, že možná... Jo, tady vidíte tady to dřevo. To je tady nově. A je to, když se pávám sem do tohohle, tak... Vidíte, neopracované spruce dřevo, základna Megatize. Takže to už tady je. Připravený, tak je, takže... Jo, a já jsem potřeboval nejdřív pojít, jako máte na ty souřadnice, takže minus 227 a minus 9, což je tamtudy a... A tam to stoupá, takže potom to bude... Máme klesá X-ko, takže tady by mělo klesat Z-ko to, vždycky takhle. Čili někdy tam tím směrem jakoby lehce doprava, takže já bych to vzal asi tudy na to, nejdřív bych tam šel asi na těch minus 200 a pak těch pár nějakých 20 bloků na to minus 9, to Z-ko. A nejdřív bych tam šel tady na to X-ko. Tak jo, tady je roh. A já si myslím, že jsme tady docela vysoko, ne? Nejsem tady vysoko? No jsem, takže to se můžu ale rovnou vrátit, OK, to jsem rád. Kdyby se někdo zeptal, jak jsem tady to udělal, tak kliknete na to kolečka, ale musíte to mít v inventáři. Kreativu to funguje, že to nemusíte mít v inventáři, tady bohužel já už jinak by to mohl samozřejmě cheat. Takže minus 200. Já si to možná budu lehce točkovat tu cestu, aby již tak věděl, kudy má to je. Potom zpátky, až budu. Když jako asi to úplně potřeba není, ale... Jistota je jistota. Tak to tady pozastě, aby ta točka byla vidět, když tak.
A trošku si již tak potom nechám zase na to nadechování. Jako jsme to dělali posledně. Tak, jdeme stavět most, takže hop, a na minus 227 nějakých 90 bloků mě čeká teďka. Pravděpodobně bude někde. No, nevím, kolik tak může být, dáme na to prutější. Tam se bude trošku dál než 100 bloků, co? Myslím, že, to, že ten Nether v těch šejtech, hlavně ty ghoststone, ty kráso. To je tady mrtě dobře. Jinak mám šejty ty Chocapic Hide, se kterými hraju běžně. Takže 160. Tohle bude chvilka. Takže možná jsem měl ještě přidělat nějaký torče, ale snad bych to nebudu tolik potřebovat. Potom mě v podstatě na to nadechování stačí jedna. Spíš šutry, ty kráso. Šutru mám málo. Nevystačí ani na těch 220. No, šutry došly. Takže já se musím vrátit zpátky a tam musíš tak něco nakopat. Možná trošku přecenil tyjo, ten stack, ty jo. Tak ten stack, kolik toho je, ale ve skutečnosti toho zase tolik není. To je tady se nakoupil minimálně ještě stack a půl. Naštěstí to je docela jednoduše, nejde, kolik jsme tam měli, myslím, že nějakých 190. Tam je ten poslední blok, takže no teď mě nějakých stakapů měl stačit už teďka. Máme staka 14, jdeme. Na to už teďka bude stačit. O, ta bugla láva, to světlo buglí. To by vypadalo jako sloup z bloku, než láva. Jdeme postavit tohle. A až tam budu, tak samozřejmě zapnu obtížnost. Jak by to nebyla zábava. Tak jo, takže 227, což je ještě kousek. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tak tady 227, tady na tom bloku, takže hop, na rok torč a do minus 9, což je tady tudy. 10. Tady kousek. 2, 1, jsme na nule. Teď ještě 9 bloků a jsme tam. A možná pásnu jednu torč, aby se neřeklo. 8. 9 je tady na tom bloku, takže tady kolem toho postavíme nějakou plošinu, ať nespadneme. Pár by tady byl docela nepříjemný. Hop, už máme těch 14, takže hop. Postavíme portál, to znamená kop. Já ten jeden blok jsme chytili, ten druhý bohužel spadnul. Tak, dva, tři. Co jsem myslel takhle. A ten jeden blok bych poprosil, díky. Jedna, dvě. Nebezpečně jako na tou lávu. Tak, funguje to, výborně. To je docela nebezpečný tady. A co, jdeme na to. Máme plus minus ty souřady toho dva bloky, akorát jsme se netrefili v tom zetku, což by neměl být takový rozdíl a jsme tu. Jsme tu a je noc, což... Což se mi nelíbí. Tam už svítí ten chrám, takže jsme tady. Čili to se povedlo. Jenom osvítíme lehce ten portál. Pokud by to šlo,
Chtěl bych. Takhle to pěkně svítí, takže já bych chtěl takhle, jo, to je přesně ono. Jedna, až dva, a tady to bude jako náhleďák do videa, lidi. Tohle bude náhleďák. Takhle ten portál, a, portál, chrám a portál. Tak, či já se tam přepravím na to a zapnu obtížnost. No počkej, já jsem vlastně chtěl dát tu čestu, abych nepřišel o ten obsidian, když tak. Tak na mega tady ze 31 tisíc bloků. Nebo je kolik? Tam s tím, tady tam zase nejsou bloky, tam musí být takhle bloky, to už jsem zjistil, jo. 2200 bloků z mého domova. Plus minus nějaký ten blok. Taková nějaká kivka. OK, takže jsem plásil tu druhu někam k tomu. Uděláme to jako bonus čest, půjde se poprvé spawnet tady ve světě. Co je na to? Pojďme tam. Svítí to i pod vodou? Hej, ono svítí i pod vodou, tak to je hodně drsný. Jo, zapínáme obtížnost, lidi. Dáme easy. Mám to zvyklý hrát, tak pojď. Nevím, čekám, že se třeba něco spawne. Hele, spawne. Zombík. Ale už jsou tady potvory. Koukejte na ně. Jo, ale já se ještě vypnu shadery. Že to bych tam vůbec nic neviděl pod tou vodou. No, ale vidíme, já mi vlastně, že ty po mně půjdeš, takže já tě rovnou killnu. Ať je klid. Au. On dává damage, to odkdy. Umřeš. Neumřeš, jo? Ty pičo, kolik máš žápeček. Dechni. Aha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 h
Ahoj. Nádech, tady to od 1.13 už nepůjde, takhle to je rychlý nadechování. Je mi jasný, že šípy mě jsou tady na nic, to jsem si teoreticky možná ten luk mohl taky nechat v tom, ty truhle. To pak nelíbí se ti to, že umíráš? Já hledám vstup, chlapci, kde máte vstup? Ať vás můžu poklidit. Všechny. Já to chci zkusit. Na blízko třeba. Hele, lol, ono to funguje. Proč to nevystřelilo? Jo už. Kámo, počkejte. Ne. A ještě se tady utopím, ty krása. Ne. Kde máte vstup? On je určitě z druhé strany. Jo, jak je to tady vygenerovaný prostě v tom. Hezky rovnič, jo, tam jich je u toho vchodu. Čím to na to, kolik jich tam je. Lol. No lol. To pak nelíbí se ti to, jak umíráš, chlapče? Já ti to věřím. Běž do háje, běž do háje. Pojďte si někdo, připravejte si. A. Možná nemůže jetnout? Jo už. No, jdeme pryč. Je to co svítí, koukám, aj. Tady nic. Miluju Depstrider. Říkám, tady to rychlé nadechování už od 1.13 nepůjde. Protože tam to bude, že se tam to bude regenerovat postupně, ty bublinky doplňovat, takže tam to bude o něco složitější. Ne, kam zráš, šmejde. Já jsem tady již tak hlavně pro ty gold bloky, pro nic jiného. Nic jiného jako tady nepotřebuju. Musíte postupně vždycky do jednoho ho nahitovat. Pokud vám nebude do steny samozřejmě. Ty krásný vzduch. A jídlo. Oh. Ahoj. Co takhle byste šli do háje, pánové, co? Ryba. Oni drobují ryby.
OK. To nevěděl, že dropují ryby. Pa, pa. Co pak, nejlíbí se vám to, jak vás takhle hejtuju, co? Mám silný meč, já vím. A to se vám nelíbí, vidíte, pánové. Protože dostáváte pěknou sodu. No tak pojď, chlapče. Ty nemáš šanci. Jseš tady sám. A nemáš kam utíct. No jo, tak jsi dal ten damage, no jo. Jseš drsnej, viď? A teď už tak drsnej nejseš, hehehe. OK. Vyplo. A já bych potřeboval, jo. Nějak se dostat do prostřed toho chrámu. Ale překvapuje mě, ještě mám takovýto kopání. Tak jdeme tam na toho. Sem. Bylo rychlý. Nemáš kam utíct. Nemáš. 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 To máme přece tak. Tak. Přece nemálem mu tak. Ne, tak tady tento nejde pokládat to, či okej. No nic, pojďme se zpátky. Tady jsme tím zase naspawnovali další, pochopitelně, jak jinak. Nemáš kam utíct, nemáš kam utíct, kde pak? Neutečeš, kámo, před gorem není úniku, to si pamatuj. Nikdy nebylo a nikdy ani nebude. Tak jo, klid. Aspoň se nafarmím, tyjo. Dávají docela slušný XPčka, pánové. Já bych potřeboval nějak do toho středu, tady jsem myslím ani nebyl tady v té části. Nebo byl už? Ani nevím. Hehehehe. Nemáte proti mě šanci, chlapci. Nechápu, že to vůbec zkoušíte. Sakra, on mě utek. Pojď sem. Říkal jsem, že před gorem není úniku. A svoje slovo taky dodržím. Au! Co to zase bylo? Ještě zase tady ta svině. Pojď sem. Co je tady? Třeba tady nic není, kámo? Tyjo, tady je nějaký divný chrám, ne? Tyjo, tady nikde nic není. Vá, nejde ta středová místnost taková. Víte, co myslím, ne? Tam, kde jsou ty goldbloky, to je to hlavní, proč jsem tady. O, co ty? Ty krásu, to je nějaký rychlej. Ale tady jsou houby. Potřebuju houby. No, když tak mám na videu souřadnice. Op, dobré. Ty kráso, ale pufferfish. Byla by sranda to sníst. Nic není. Přeje mi, že se tady točím v kruhu. Mám ten pocit docela silný, lidi. Pak se tady totiž asi točím v kruhu. Když přijde, tyjo, že tady nikde nic není, tyjo. Vždycky bývalo, tyjo, takových místností, co si pamatuju. A nic, tak si plav. A ty neuplaveš. Chceš totiž na blbý straně. Tak nic není, víte co? Na minimapě asi nic vidět nebude, no jasně. Ale já jsem podle tohohle někde v okraji. A jako třeba jsem. Či já bych to udělal tak, že bych se asi dostal nějak nahoru. Což to znamená najít vchod. Pokud se mi to teda podaří. To chceš. Byl ten nahitovaný? Asi jo, co? Třeba to plně najít vchod. Pak se dostat pryč. A prokopeme se jakoby z hora, nebo já nevím, tyjo, že tady nikde nic není. Že to můžu zkusit projít tady na tu stranu a pochybuju. A tady je vchod, OK, ježiš, to dých je. Ne, ještě do prdele, pánové.
Já se neutopím kvůli vám. Nepak, to ne. Ježiši, ježiši. Běžte někam. Jsou pryč. Běž někam. Hehehe, máte smůlu. Smůla. Tak jste v pytli. Hehehe. Se nadechnu. OK, já potřebuji se... Kde to jsem? Jsem aspoň někde poblíž středu. Musím se dojíst. To za další. A za další. Co se stane, tady to bude kopu? Kam se dostanu? Se nemůžu dostat. Jo, se dostanu někam úplně... Nevím kam. Jo, ahoj. Co chceš? Nic jo, rád jsem, tak rád jsem se z toho popovídal. Ahoj. Jak se vede? Ty jsou aspoň tak jsou nejmeč, kámo. Nemají šanci, pánové. Nemají šanci, a já si myslím, že jsem zase na tom stejný... No, nejsem na tom stejném místě, tady jsem ještě nebyl, podle mě. Ne? Nic není. Tady tež ne, co tady? Ne, tady to je prázdný úplně. Co tady? Prázdný? Prázdný. Co tady? A tady jsou další houby. No to jsem tam, kde jsem byl. Ne, tady jsem nebyl, předtím jsem byl někde tady. Čili tady jsou další houby. To já myslím, doufám, že jsem tady ještě nebyl. Tady například nějaký blbě povědomí, tady jsem páně už byl. To se mi nelíbí. Kámo, já potřebuji se nějaké, já jsem se rád dostal pro ty gold bloky. To mě zajímalo, jako kde jsou. Tak, ne, tak se aspoň tady dáme trošku fajtící díl. Tady proti těmhle těm šmejdům a najm. Tak jo. A říkám, není to přece nějaký povědomí, ale jsem po mně už byl. O, to byl dokonce nějaký nahitovaný, tak tady jsem už určitě byl. Když byl takový nahitovaný. No tak zajímavý, kdo mám keyboard, jo tady. Kámo. Je to tak, může být jo. To, no za to je poslední se s tím problémy. Jsme tu, našli jsme to, tak ono to je tady. Ježíš, to je takový bludiště tohleto, ty kráso, dobrý, ale máme to. Našli jsme to. To je to, co jsem hledal. Proč se ho nemohu hitnout? Kráso zbytečně kvůli tomu dostal ten damage. Oni se tady to vyčistíme. A vykopneme si ty gold bloky, pro který jsem vlastně přišel. Že ještě tebe? Ještě tady další. Může. My se tady všichni berou. Jo, ale se tady utopím. Dobrý. Neutopím. Jo, to je ono. Říkám, proto jsem sem přišel. Tady pro ty věcičky. Já už nevím, jak se tady tomu dostat. Co tady spojí ta brata, to je na prd. Přemýšlím, jak se tady k tomu dostat, nebo to skopnu takhle ze spoda. Tak
bloky všechny máme. Je tady 8. Nechci, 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 nechci. A tohle sníme, ať je sranda. Jo, sranda, možná ani tolik ne. Au, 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 au. Ježiš, to je nutný pocit, ne, pomoc, jídlo. Víč, já tady umřu. 40 vteřin, cože? To tohle můžu, co odchází, jako. Ještě zase mu tady to nedává damage tomu brnění. Ještě tohle nebyl dobrý nápad, lidi. To byl hodně špatný nápad. Já takhle umřu, ty vole, teďka se dostanu damage. Oh shit. Ale bez boje se nevzdám. Kolik ještě 15? Fuj, tohle nebyl dobrý nápad. To byl hodně špatný nápad. Čtyři, tři. Konečně, konec. Rychle dohýlovat. Fuj, tohle byl hodně blbý nápad. Ne, ale teďka už mám aspoň HPčka. Teďka už bych neměl umřít. Snad. Jaže, ty jsi mě chtěl zabít, ty jsi mě ale zabil, ty šmejde malej. Když mám, jsem se spíš zabil sám, ale to je jedno. Tak, dohýlovat, pořádně, doplna. Fuj, to je jedna taková blbá ryba, ty vole, já mám kvůli tady tomu můžu. No nic. Zdravím, pánové. Ještě chvilku se tady pofajtíme, ale co je tady to? Tady to by mohlo být taky, ne? Teoreticky to... Jsem tady slyšel zombíka? Malýho. No, je možný, že ho tady slyším tady z té jeskyně, co tady někde je podle tohohle. Podle minimapy. Zase jsem ho slyšel. A nic. Portneme se nahoru. Tak já si myslím, že chrám asi máme prozkoumaný, co? Koukám, že jsme to slyšeli možná za jeden den. To vypadá, že venku je zase to. Noc začíná. Ok, ale zajímavé vidět, že tam opravdu byly takový ty bílý potvory, protože ty se tam nepotká. Ty začíná dávají takový ten efekt toho zpomaleného kopání. No nic, máme perly tady. No nic, svůj cíl máme, těch 8 gold bloků. To byl důvod, proč jsem tam šel. Můj obě dvě spadly dolů, ach jo. Dají to dokonce nějak daleko. Tak, tu druhu si samozřejmě vezmeme, creepera odstřelíme, tam je zničí portál. Ježiš, ty XPčka odletěli daleko. Tak ještě někdo, tady si se mnou chce zahrávat. Měl na sebou podvodní chrám, takže nic takového mě nemůže vyvíjet míry. Asi ne, co? Jdem pryč. Tak jsme pryč. Že já se vrátím, no mám natočených. Holy shit. Já to pěkně, že mám vlastně puštěl obtížnost, co? Nenasral jsem tě. A ty mě někam ale měl, že jsi měl schodit do lávy, ty idiote. Dobrý, tady jsme na pení, no, tady se klidně to s náma rozdám, když jsme jdi. Kde jste, tamhle je. To je moc daleko. A moc blbě, protože je někde nahoře nad tím. Tady nad tou plošinou. To je aspoň nějakýho gásta chci. Do pigmena střílet nebudu, to je blbost.
I'm leaving, Gus. A poletíš mi jde. Jo, jak ten svíp tam, ten svíp tam dobře zapích, jak tam svítí v tom. Gastík, gastík, tamhle je toho vado. Škoda těsně. A pomalý reakce. Škoda z těho zalítnout smít. Ale mám se o tou první trefil, jo. Ta letěla krásně jeho směrem. Když se stále bych trefil jako nějaký z těch pigmenů. Šel by tam ten, ne, on šel asi spát. Ne, nespat. Tak se asi zespawnul. Ale. Kousek. Kámo, co to bylo za Matrix? Enderman? Fakt jsem tam viděl Endermana? No, fakt jo. A myslím, že jsem ho teďka právě nasral. Blbé, tady jsem, čumím na tebe. Aby nejsem nikde poblíž slávy. Ono se neví, kam se portnout, co? Šel jsem někde pryč. Pojď na ten gás, než to je, toho chci zabít. Je toho hlado černý, teda. Jo, ty šipy, jak tam mizej? Ty skále. Ty dva už tam zmizely. Kašla na to. On se na to kašla, ten nevyleze, ten se bojí. Jdem pryč. Skutky. Ježiš, já jsem blbec, já jsem to vykopal blbým nástrojem. Já jsem bůl. Jsem to měl vzít lopatou. A něco to tam vrátím za kameru. Nebo ne, to vrátíme teďka ještě. Skočím do Megatajgy. A vrátíme to tam. A ještě jedno, co jsem chtěl udělat. Jak to tady zase někdy náhodou nescháněl. No to bude tak pro mě takový znamení, jak jsem daleko. Je noc, to je mi jasný úplně. Já jdu do Megatajgy. Tam se zkusím na něco mrknout. A když tak tam skočíme ještě vrátit. Ten list, co jsem tam skopl. Megatajgu mám myslím z části osvícená, že ta by měla být z části bezpečná. Aj. Jako, že by mě něco mohlo ublížit, ale když nechce, aby to brnění dostávalo zbytečně damage. Jo, a to tady kouká vytěžení, to co je osvícený, tak je zároveň i vytěžený. A jak krásně, někam ty byly stromy, ty stromy byly až tady takhle, tady vidíte, kolik jsem to už tady vytěžil. Jo, přesně tak. Tam, kde je to osvícený, tam je to tady vytěžený. A to mě netankuje, hop. Nice. Jsem chtěl, tak je odnesu. Kdyby tady mohl zakopat ty díry. Ale všechno je po creeperech tady ty díry. A možná někdy jsem nějakou zkoušel zakopat a možná mě nevyšla hlína, nevím. Tak nevím, kolik je tady schválně kaktusů už? Tušný. A to jsem to za tu dobu, co tady ta farma je, vyměňoval, vytahoval akorát jednou ty kaktusy, od té doby jsem je nepotřeboval, tak jako to tady ta farma už je 3 roky. Někde myslím od února 2015 mám za to. Tak jako skoro plná čistá. Proč by ne? Já myslím, to vlastně nefunguje. No nic. A 35 minut natočíno, či já tam vrátím ten list. Uklidím gold bloky do skladu a smažeme cedulku, protože říkal jsem, že budu chtít prozkoumat 2 podvodní chrámy, čili to už máme teďka splnění, takže odkopnu tu cedulku, no i možná někdy zase v budoucnu půjdeme do dalšího, nevím, ale zatím to na to nevidím, zatím to stačí takhle ty dva. Bude mám brnění? Proč nám tady ten armor? Tady nad těma HPčkama?
Co to zase má znamenat? Jo, už? What the fuck? Proč zmizel? Omizí, když mám hlad? Mně se člověk dozvídá věcí. Tak, já skočím to tam uklidit a díl asi ukončím, říkám. Smažu ještě cedulku, to uděláme ještě předtím, až to půjdeme uklidit, to uklidíme všechno najednou. No a na to měsíc. Když to stihneme, tak se ještě určitě aj vyspíme. A ukončíme díl. Tak, já se skočím nejdřív vyspat. Jestli to tam stihnu. Tam stihnu. Šup. Miniaturu tady na ten díl mám. Ten screenshot. Já to chci rukou skopnout. Takže prozkoumat nějaký podvodní chrám. Cedulka tady vás taky už. Cedulka tady už taky má asi rok. Na to, takže rok starou cedulku jsme zrušili. Ne, to stále nefunguje. Skočím se ještě mrknout, jestli tady to je přepálený, když o tom pochybuju, že to vlastně bylo nenačtený. Nebo už to je přepálený. Je to už přepálený, takže to můžeme rovnou aj vybrat. Všechno není samozřejmě ze streamu, něco už tam bylo. Myslím, že ze streamu byly nějaký 400 železa a myslím nějak půl staku goldu. Byly z toho posledního streamu, co teďka. Je to uklidit. Vlastně první věci jdou sem. To je tohle a tohle. Ty gold bloky rovnou uklidíme s tím ostatním, takže železo. Zase to začíná paní, zase to nejvíc budu dělat bloky tady z těch ingotů. Všichni tady zase hodně, zlato. Zdechá se taky brzo. A gold bloky samotný. Slušný. Tak, hodíme si perlu o patro níž. Tam uklidíme Gravel a Gravel jako nějaký sám obsidian a k Gravelu ten zapalovač, takže obsidian. Palovač. Měli jsme 6 torčí. Když jsme se potápěli po první krámu, máme jich 6, takže výborně, žádnou jsme tam ztratili nikde. To je taky důležitý. Jsem žádnou torči nestratil. Že každá bude mít brzo svůj účel. Že někde určitě položím. Tak jo, takže a skočíme to ukončit, ten díl. Ještě můžu takhle ke konci zapnout shadery, aby se neřeklo. Začínali jsme s nima, tak to s nima i skončíme. Tenhle díl. No jo, hned ta hra vypadá líp. Jsem se na to tak zvykl, na to hraní s těma shaderama, že už si popravdě bez nich to dokážu vám představit. Jaký ale nízký FPS, ty jo, moc to ještě načítá ten svět, co? Že to nemám těch 120, ale jenom 60. Dokonce 40 jenom. Jen teď vidět až na přehradu? No, nahoru je vidět na tu horu. Na přehradu už ne, ale na přístřešek ještě je a tam vzadu. OK, tak to ukončíme. Ježíš, tady ten bůh mě ale hrozně irituje. Jo, a za kamerou si koukám, budu muset opravit brnění. Co se vám rozbíjí? Já na to nemám mending? Já na to, na to mám mending. No nic takového, když koupíme mending. Knížky zase. Možná bude záležitost příštího dílu. Na začátku možná třeba. Tak lidi, jak já to tam pro dnešek ukončím, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video hýbá. Pokud tam zapomeňte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.